řekne se odsun, řekne se vyhnání, ale vlastně už v tom samotném pojmenování je obsažený problém. Já sám si vzpomínám, když jsem o této tematice psal jako novinář, psal jsem o tom mnohokrát, tak vždycky už ohledně toho jednoho či druhého slova nastal konflikt. Pokud člověk napíše odsun, samozřejmě pochopitelně se to nelíbí Němcům. Oni říkají, no, ale my jsme přece byli prostě vyhnáni. No, mají pravdu. A když se napíše vyhnání, samozřejmě nelíbí se to mnoha Čechům, kteří píší, ale prosím nás, to byl odsun, který odsouhlasili velmoci a my jsme jen jej provedli, což je přístup sice alibistický, ale nicméně také je v tom jejich vyjádření nebo v tom tvrzení je také nějaké racionální jádro. Čili ten samotný problém s tím jazykem ukazuje vlastně hned na počátku ten obrovský problém, který je obsažený v té podstatě té věci. Ta podstata spočívá v tom, že prostě z této země bylo vyhnáno několik milionů lidí a pro ty miliony lidí a jejich potomky a příbuzné je to obrovské trauma, je to životní neštěstí, osobní tragédie a tito lidé všichni se s tímto vyrovnávají a musí vyrovnat. Samozřejmě nestalo se to náhodou, předcházela k tomu obrovská vlastně tragédie světové války a celý ten konflikt, který vyústil v tuto, můžeme říct, etnickou čistku nebo v toto vyhánění, odsun, jak to prostě pojmenujeme. Ale na té podstatě myslím, že ten termín nakonec nic nezmění. V našich dějinách se odehrálo mnoho světlých, ale i temných okamžiků. Určitě to poválečné dění patří k těm temným, o tom není sporu, došlo k obrovským masakrům, tragédiím v severních Čechách, u Postoloprt, v Přerově, pochod smrti brněnských Němců. To všechno jsou události, které jsou do jisté míry zmapované, do jisté míry pořád jsou zahaleny trošičku určitým tajemstvím. Není jasné, jaký podíl byl například tajné služby československé, jak nakolik byl tedy informovaný prezident Beneš, nakolik tyto akce připravovala ta tajná služba ještě předtím, než odsunu bylo rozhodnuto na mezinárodní úrovni. Toto jsou všechno otázky, které čekají na určité zpřesnění do doplnění a jsou jistě citlivé pro obě strany. Co je ale, myslím, mnohem důležitější, tak je vzájemné poznávání a jakési obrušování těch jazykových termínů a těch slov, která z té české i z německé strany vlastně popisují to též, ale pokaždé úplně jinak. Já jsem svého času dělal i jakási srovnání těch pohledů německého a českého a ukázalo se, že ty pohledy se liší nejenom v těch názorových věcech, ale i ve faktografii. To znamená, že se lišily třeba počty mrtvých. Němci došli k úplně jiným číslům, samozřejmě vyšším číslům, než česká strana a podobně. To jsou velmi, velmi zajímavé věci a myslím si, že teď, co je potřeba právě zbližování těch pohledů, komunikace a obrušování vlastně těch hran, těch ostrých slov.